Ach jo, to je negrhá. Takže taky negrhý selfo. Nemá, ale dobře, tak asi začnu hrát kámo hry zase. Já chci trickshotovat, to je na zmrdě. Však oni mali 5 tých už. Neviem, či zobrali aj kačko. Bojelov jeden. Smoglíte kofiny a... No ale neviem, teraz si mali hodinu vyňovať. Long. Že píšeš mi žádnej private jet, stejně letím vysoko, primitivní texty, zvraty děvky, co mi seury, hitnu play, neřeším nic, slip that bitch, čeru kouzla, alohomora, můj aj jsem kovora, zepin soda, ten cen hula, nevidím oblohu, zavřený ve studiu, 24 jsem už ani nežiju. Cruising down the streets, cheese on cheese, na špatný. Čaj na bed. Možná jen neodposlachává, kámo. Nická, vole. Každopádně, dle mé odpověď, jakoby. This is my answer to China. Že pifofneš? No. Let's go.